Krásný dobrý večer, přátelé. 21. hodina a to znamená nedělní stream s hostem. A naším hostem, abych to řekl přesně, je dnes děkan Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické v Praze, pan Miloslav Ševčík. Dobrý večer. Dobrý večer. Řekl jsem to dobře, ne? Řekl jste to, no, to výborně, pravda, to... ale ještě... Docet, možná to nejde. Důležitější je možná, že jsem vedoucí katedry hospodářské a sociální politiky a že nejsem žádný ruský troll, jak se snažil včera vnutit našim občanům člověk, který si říká, že je předseda vlády. Tak to jsem nepochopil. To je první věc. A o to bychom teda mohli začít, když už jste to nasměroval tady tímto směrem. Zaregistroval jsem včera samozřejmě demonstraci klobouk dolů před těmi pořadateli, bylo tam nejméně 70 tisíc lidí. A... i policajti, kteří tomu rozumí, ale nemůžou to říct nahlas, tak říkali, že tam bylo daleko přes 100 tisíc. Bylo tam hodně lidí, bylo to vidět, že to je zaplněný a dokonce v těch bočních ulicích měl jsem se tam... se nemohli dostat lidi. Měl jsem tam svoji informátory. No. Ale to, co řekl ten premiér Fiala, že to svolali pro ruští, pro ruské síly, já jsem vám tam viděl pouze české vlajky, když jsem to sledoval na videu, a ani jednu ruskou. Kam on na toto chodí? To nevím, kdo mu radí, ale samozřejmě žádné proruské síly to nebyly. Já se teda nepatřím mezi svolavatele, mě požádali jenom, abych tam vystoupil a řekl něco k ekonomice. Nicméně mluvil jsem s těma dvěma lidma, jeden se jmenuje Jiří Havel a druhý se jmenuje pan... Vrábel. Víte co, to mi právě připomnělo, že jeden Vrábel je ten, který bojuje proti dezinformacím a je největší dezinformátor. Mám takový dojem, že to jsou ti manipulátoři, dezinformátoři. To je Cemper nebo Cemper. Cemper taky, jo, ale že tam působil i nějaký Vrábel a to si vždycky dělám srandu, že ti to, co bojují proti těm dezinformacím a manipulacím, tak jsou největší manipulátoři, největší dezinformátoři a největší lháři v těch sdělovacích prostředcích. Také mám tu zkušenost, je to hrůza absolutní, když se někdo prohlásí za nějakého fact-checkera nebo něco, že bude teď odborník na dezinformace. A já jsem se dneska odpoledne s paní Stonikovou, jsme tady natáčeli, my jsme se vyhlásili za odborníky na demonstrace. Fakt? To je krásné. Já taky mnohé věci té včerejší demonstraci vyčítám, protože na mě mě bavili ti odborníci, pan Noveský, pan Štěpán, vy a tak. A pak už to byla taková jako pro mě nepovedená estráda, co tam dělal pan Volný, to nevím, to komunista, já jsem potom tam ten Skála, a tak to není důležité. Ale já si myslím, že dobrá byla i Majerová, Zuzka Zrska. To já si myslím, že viděl jsem všechno dobrá, a toto nebudu komentovat. No. Ale každý může mít nějaký názor, že? A já ten váš respektuju a co mi to hezké. Ale řekněte mi, kde vznikla... On, určitě ho dneska mrzí toho Fialu, že to řekl, protože já jsem tam nic proruského neviděl, ale vy jste byl na místě, tak no. Bylo tam něco, mluvil tam někdo rusky? Nebo ne, vůbec. Já si myslím, že to byla jeho hloupá reakce a jsem rád, že ještě v Odese zůstalo pár lidí, kteří mají zdravý selský rozum, jako je hejtman Kuba. Docela mě pobavil v posledních dnech i Don Pablo, to je pan Brňák, Blažek. Pan Blažek. A je dobrý, hele, protože si uvědomuje, do jakých sraček s odpuštěním nás tahle vláda vtahuje. To je něco neskutečného a bohužel je to už pozdě, je 11:05, jo? Ale přece jenom by se dalo něco ještě udělat, ale mám obavy, že my jsme takový slouhové, a ta vládní garnitura je neskutečná. To jsou největší slouhové od roku 89. A já dokonce bych řekl, že oni slouží víc některým skupinám, kteří se říkají, že jsou západ, ale oni nejsou západ, oni jsou horší jak východ. A že jim slouží více, než tomu bylo na konci v druhé polovině 80. let v České republice. Jo? Protože tam přece jenom docházelo k určitému uvolnění, když tu perestrojku tu nikdo taky moc nechtěl, jo, ale přece jenom se něco dělo. Takže nechápu to, vůbec tomu nerozumím, proč my jsme vtahováni do války, která není naše,
proč my máme být na jednom z prvních míst a proč my jsme jedni z největších dezinformátorů u nás, ty veřejnoprávní prostředky, možná větší ještě než je tomu v Polsku. Ani Slováci nejsou tak dezinformovaní, jak dneska u nás dělají veřejnoprávní prostředky. No, já k tomu mám řadu otázek, k tomu se dostaneme. Bude to souviset hodně i s tou demonstrací. Ale na úvod mi, pane docente, vysvětlete jednu věc a předpokládám, že ani ne všichni diváci to vědí. Co znamená teď to zastropování cen ropy? Tak je to snaha samozřejmě... Já si ropu nekupuju vůbec. Je to snaha poškodit ekonomicky Rusko, protože se zjistilo, že všechny sankce, které Evropská unie a některé další země, pozor, nepřipojili se k tomu největší ekonomiky světa, naopak, když se podíváte na tu mapu, tak je tam možná Austrálie, Japonsko, částečně Japonsko. Amerika ani není ve všech těch sankcích taková, jak jsme my jsme papežtější než papež. A to je úplně nepochopitelné, že my vypíšeme sankce, které poškodí daleko víc nás jako občany zemí Evropské unie, než samotného Putina. Teď to je směšné, Putin má nejlepší obchodně platební bilanci za posledních 30 let, Putinovi se snaží snižovat míra inflace, která bude za chvíli nižší, než je u nás. Putinovi rostou v podstatě obrovským tempem příjmy z plynu a ropy z toho důvodu, že ta cena je vyšroubována nahoru. Jo. Takže toto jsou nepochopitelné kroky a jeden z těch dalších kroků a úplně hloupých, jo, je to zastropování cen ropy. Co to znamená v praxi? V praxi to znamená, že Rusové budou vyvážet ropu prostřednictvím třetích zemí a my budeme kupovat od nějakých dalších překupníků. Takže to jiným je slovy, to zastropování je řečeno, to je nějaký, řekněme, v kanceláři někdo vymyslel, napsal papír, no, určitě, že se nekoupí za víc než. Ano, ano, ano. Zhruba takhle laicky řečeno, bychom to mohli říct. Jo? Ale my přece tu ropu potřebujeme. Jo? Jako kdybychom ho nepotřebovali, tak z toho Ruska už vůbec nebereme. Jo? Takže my potřebujeme i ten plyn, kdybychom ho nepotřebovali, tak ho nebereme. Že? Ale to, co se dostává do situace řada firem, jo? To už jsou desítky firem, a protože já spoluřídím několik firem, tak vím, jak je to složité vůbec teď vidět, že některé firmy mohou během 3-4 měsíců úplně skončit. Jo? A je směšné, dneska jsem četl nějaký titulek od toho Kašpara z té Ukrajiny, který říká... Od Kašpara z Ukrajiny co? No to nevíte, kde je Kašpar z Ukrajiny? To nevím. No ten Zelenský, ne? Jo, takhle to takhle ho, no, počka, takhle ho nazývají sami Ukrajinci. Fakt, jo? No, představte si, že včera, já teď odbočím, včera po té demonstraci mě napsala jedna Ukrajinka, že konečně někdo to pořádně tam řekl, jo, a že si nepřejí nic víc, už aby to skončilo, že chtějí konec války, nechtějí nasazovat životy za skorumpované politiky, ukrajinské skorumpované politiky. Mimo jiné, to lidé asi někteří neví, protože jsou úplně pobláznění, tak to, že je ukrajinská ekonomika jedna z nejskorumpovanějších vůbec v Evropě, ne-li nejskorumpovanější, tak prosím, to nenapsali žádní dezinformátoři, to jsem si nevymyslel já jako Ševčík, ale to napsal Evropský účetní dvůr ve své zprávě z 21. července loňského roku. A to i přesto, že se tam pustila spousta peněz na to, aby ta korupce vymizela. Takže to není náš výmysl. Takže pane Fialo, my podporujeme nejskorumpovanější režim v Evropě. Jenom abyste to věděl. My nejsme proruští trolové, my pouze se na to díváme se zdravým selským rozumem a myslím si, že bychom neměli peníze našich daňových poplatníků posílat skorumpovaným režimům. Ano, přispějme těm, kteří jsou chudáci. Já jsem dneska byl na vycházce se svými dvěma malými vnuky. Byl jsem na Petříně, byl jsem na Nebozísku, byl jsem
v... Na vycházce stačí, baví, no, když no, prostě byl jsem i v Rýgráku a byl jsem tady na Žižkově ještě. A tam na těch dětských hřištích, já vůbec nic nemám proti tomu, tam byla třeba třetina, polovina Ukrajinců, opékali si tam někde na parukářce. Vůbec nic proti tomu nemám, ale překvapilo mě, že tam byli muži mezi 30 až 50 lety, že si myslím, že by mohli být někde jinde, ale proti těmto lidem, kteří jsou opravdu postiženi válkou, nic nemám, ale pro Boha nevím, proč bychom měli platit my, opravdu ten zkorumpovaný režim, který zavinil to, že během posledních 20 let tam odešlo 10 milionů lidí. 10 milionů lidí vyhnal tento režim. Jo? A ještě je další paradox, to se musím hrozně smát tomu, podle vysoké komisařky OSN, víte, kam emigrovalo nebo odešlo, teď uteklo před tím válečným konfliktem nejvíc Ukrajinců? To nevím. Nevíte? 2 miliony odešlo do Ruska. Jo? Do Ruska? Do Ruska. Do Ruska. 1 200 000 do Polska, je to zpráva ke konci července, 900 tisíc do Německa a 400 tisíc k nám. Fakt? No. No ještě jednu věc mě vysvětlete. Všiml jste si takové... Mně se líbí, že jste si přinesl kofolu. To je z bezpečnostních důvodů, že jo? Aby jsme vám nedali novičok třeba. No. To to, u vás bych z toho strach neměl, jo? Určitě ne, ale máte kofolu rád? Mám rád. No. Je to český nápoj, piju ho od svých dětských let. To je meruňka. Mám nejradši meruňkou, měl jsem raději ještě vanilkovou, ale tu přestali vyrábět. Cože? Už před lety. No, a vanilková, když není tohle, tak piju višeň a nebo je ještě malinu. Tak, ale co mě zajímá ještě víc, než ta kofola. Všiml jste si, že my teď často slyšíme i v těch televizních diskusích od těch představitelů, že plynu bude dost, jo, teď a podzim, až zimu přežijeme v pohodě, že jsou zajištěné dodávky plynu. A všiml jste si jednoho detailu, že neříkají za kolik. No to je právě samozřejmě vždycky je potřeba říct, za vším hledej peníze a tam je to rozhodující o ceně. Ano, my se můžeme snažit dovážet ropu z Norska, tam nějaké volné kapacity jsou, ale mají s tím i problémy sami Norové. A je směšné, jo, co se bude dít. Jo, co se bude dít. No tak Rusové využijí ty kapacity, které budou mít volné, tak to natlačí někde v Číně nebo někde, to půjde přes Indický poloostrov, tam to natlačí do toho a stejně my budeme kupovat ruský plyn, ale bude několikanásobně dražší, než kdybychom to brali napřímo. To je taková stupidita, že takovou hloupost mohou udělat snad jenom lidé, kteří studují někde nějaké humanitní studie a vůbec nepřemýšlí nad tím, jak funguje světová ekonomika. Vidíte v těch nejvyšších kruzích současných, jo, politických, kvalitního ekonoma? Vidím. Jo? Jo. A to je kdo? No to je můj doktorant, doktor Skopeček, který je místopředsedou poslanecké sněmovny. To je nic jiného. Předseda sněmovny, ale nemá na nic vliv. No, ale zaplať pámu. Tam já mám podezření, že oni ho tam vrazili, aby do ničeho nekecal. Ale tak já si myslím, že on si svoje může říct. Samozřejmě je pod šíleným politickým tlakem. Doufám, že se mu teď nedal políbek smrti, ale oni to asi ví, že u mě dělal doktorát, výbornou práci napsal na to, jak je zhoubné přijímat teď v České republice euro. Jo? To jako je velmi poctivé. Já jsem rád, že není... Proč jim to neřekne ten Skopeček? Jsem rád, a on jim to říká, že euro nemáme přijímat. Ne jsem euro, rád, že, všechno tady to... Ale já myslím, že jim to říká. Jenomže oni jsou tam jiná skupina, brněnská teď. Já jsem docela rád, že se ten Pablo... Don Pablo tam trošku vymýká, že si začíná uvědomovat ten průšvih, kam nás vedou tady s tím. Já nevím, jestli jste viděl to video, jak ten chudák Fiala sedí tamhle v Evropském parlamentu a jak mu umývá hlavu ten špinavec, Verhofstadt, to je něco hrozného. To je Belgičan, že? Prosím? Belgičan. No to je... Hrozný. A on tam seděl jak malé smrádě, jo. To ani já, to ani ti moji vnuci, když něco provedou a sednou si na židličku a já jim domlouvám, jo, tak nesedí tak poklesle. No to bylo něco strašného prostě. Kladl jsem si otázku, kdyby tam místo něj seděl Paroubek.
Paroubek by vstal a dal mu počuní, si myslím. Verbálně, nejméně verbálně. A nebo by se sebral a odešel. Možná. Nebo něco. Možná. Ale já bylo, si myslím, že... Měho bylo až líto. On ne, no ale víte co? On si za to může sám, protože ten Verhofstadt by se Verhofstadt by si na nikoho jiného asi takhle netroufnul. Jo? To je, to bylo prostě... Tam jeho fakt bylo pana profesora líto. Ale víte, co, o co tam šlo? On ho buzeroval za to, že nejedná rychleji, neprojednává, neurychluje to, aby jsme zrušili právo veta. O to těmto nomenklaturním kádrům v Evropské unii jde, aby oni rozhodovali úplně o všem, aby se nemuseli těch států ptát, aby ty státy se nemohly bránit. A to je... To je nejhorší věc, která může být. Samozřejmě, sotva sem přijede ten německý kancler, no tak s tím vyleze v České republice znovu. A znovu jsme ho nebyli schopni usměrnit a sorry, ale my vůbec vás ani třeba s tou elektřinou, my vás nepotřebujete. Buďte rádi, že vám vůbec tam přeposíláme, to vykryváme vaše nedostatky díky vašim šíleným plánům, Green Dealům a dalším záležitostem. Pane docente, řekněte nám přesně, kdo anebo co způsobilo tu dnešní drahotu, nejenom těch energií, ale už úplně všeho, já to vidím na každém kroku, už dnes přijete do potravin a věci jsou o 100% dražší. Je to Putin nebo Green Deal nebo obojí dohromady? Putin. Že se smějete, to všichni říkají. Putin. Víte, co říkal pan Hilšer? Že to a za Hilšer tom... je hlupák úplný, takže to jako mě vůbec... Hlupák. Doktor on no, že doktor, ale dělal, ordinoval někdy? On je lékař jako? Já nevím, já vůbec o ní nic musím. Ale myslím, že lékař asi je. No. Já vím, jak psala doktorskou práci jeho manželka na jiné fakultě, u nás by asi u nikde nenapsala. Dokonce říkal, že tyran za to může. Tyran. Tyran, no, tak podívejte se, to je, vysoká inflace je vždycky měnově politický problém. Měnově politický problém v tom, že se dělá špatná měnová politika. Mohl bych tady ukazovat tabulky a čísla, nicméně nejhorší situace je v Evropské centrální bance, kterou vede žena Lagardeová a která se stala sluhou, ta Evropská centrální banka se stala sluhou politběra Evropské unie, jo? To znamená Evropské komise. A oni prostě tisknou a tisknou peníze, v úvozovkách říkám tisknou, jo? Zvyšují prostě bilanční sumu aktiva a ty aktiva například mezi koncem roku 2019, respektive začátkem roku 2020 a konce roku 2021 se zvýšila téměř dvojnásobně. Jo? To znamená, že ty peníze letí a samozřejmě se to někde musí projevit. Jo? Evropská unie a eurozóna má v podstatě taky nejvyšší míru inflace za posledních 30 let, respektive za poslední 22 let v případě eurozóny, protože ta eurozóna existuje zhruba 22 let. A to je první věc. To znamená nezodpovědná měnová politika, s tím se vede další záležitost, a to je nezodpovědná politika na úrovni národních vlád a utrácení těchto peněz nad rámec. To je 20 roků, u některých zemí 25 roků této nezodpovědnosti. Takže to je ten fiskální politika. To jsou první dva faktory. Třetí faktor je ideologický, a to je Green Deal. Totálně nesmyslný, úplně hloupý program, který nás žene do pasti, včetně elektromobility, včetně všech těch výmyslů. Málo kdo ví, že asi mi připadá, že z nich málo kdo ví. U nás to ví, naše generace to ví strašně dlouho, protože já jsem žil v době, nebo chodil na základní a střední školu, kdy nám říkali, že je globální ochlazování, protože se nebude dostávat slunko prostřednictvím mraku a že tady dojde k globálnímu ochlazování. Já pustím globálně tady ochlazování klimatizaci. Pusťte, dokud můžete, protože za chvíli budete muset natáčet možná i z méně světly. Fakt. No se může snížit napětí a tak to bude... Ne, já si dělám legraci. Green Dealem to začíná? Ta drahota dnešní. Green Deal je jedna z dalších příčin.
Jo, to znamená měnově politicky špatná měnová politika dlouhodobé kvantitativní uvolňování peněz. Druhá je špatná rozpočtová politika, rozhazovačná ve většině zemí eurozóny. Jo? Třetí je Green Deal, to je další jako věc. A pak tady nastupují další záležitosti, které jsou spojené s energetickou krizí, jsou spojené s válečným konfliktem, jsou spojené s tím, že se politikové dlouho nebyli schopni domluvit na tom, jak dál pokračovat v těch vztazích mezi Amerikou, Evropskou unií a Ruskem. No a vyvrcholilo to tím, co teď zažíváme, a úplně absurdní se staly ty sankce, které se můžeme z tomu smát, ale ono to pláčí spíš, které daleko více postihují ty země, které je vyhlásili, než, jak jsem již řekl na začátku, právě to putinovské Rusko. S tou nezodpovědnou politikou měnovou jednotlivých států, no. Nebo hospodářskou spíš než měnovou, ne? No měnovou ne, ta hospodářská politika se dělí na měnovou a fiskální politiku, jo. A u té měnové politiky ty jednotlivé země, které jsou v eurozóně, tak do toho vůbec nemůžou kecat. No já se chci ptát na to, jestli to může být způsobeno i tím, že víte, jak to je, když má synek bohatého tatínka, ano. Tak utrácí. A jestli ten falešnej bohatý tatínek pro nás není ta Evropská unie, takže my si říkáme, zadlužujeme. Ostatně Řecku taky pomohli, že? Takže se nemůže nic stát. Víte, jestli tady neplatí ten syndrom toho bohatého tatínka? Já, víte co, to bych řekl, že ne, protože to oni chtějí ovládat, oni nechtějí platit. Jo? Oni chtějí ovládat a dostanou... Ale co dostanou... si říkal Babiš, když zadlužoval? On si na to nějak dopadne. Babiš? No. A je tak, rozumíte, my jsme ještě pořád asi pátá nejméně zadlužená ekonomika v Evropské unii. Jo? To je potřeba vědět. Každý dlužíme 300 tisíc. To je úplně zanedbatelné. A to nechci jako bagatelizovat. Jo, je to hodně. Strašný. Ale je to zanedbatelné ve srovnání, co dluží Francouzi, Němci, co dluží Italové. Víte, kde je ekonomika nominálně, ne ve vztahu k HDP, je nejzadluženější? Španělé. Ne. Francouzi. Francouzi? Francouzi, no jasně. Blíží se 3 bilionům, dověs je to v týhle dny už 3 bilionům euro, ne 3 bilionům korun. To není možný, tak to je jenom ten úrok, ta no. Obsluha, jak se říká odborně. Teď pozor, to je právě ten paradox, že ta Evropská centrální banka právě kvůli tomu, aby ty ekonomiky okamžitě neskrachovaly, italská, španělská, portugalská, ale i francouzská, jo, tak drží ty úrokové sazby takhle nízko, i přesto, že je tam inflace přes 9%. Dneska je ve zemích evropské eurozóně dokonce 9,1, v Evropské unii jako takhle je skoro 10%. Jo. A teď pozor ještě. No ale ve Francii nějakých 6 jsem četl. No ve Francii to udělali tak, že zastropovali ty ceny a tím pádem jim nevyletěly ty ceny, které nejvíc vstupují do toho indexu. Jo? Takže to je vlastně administrativní manipulace a jakmile by to pustili, no tak to samozřejmě vyskočí taky. Ale co vám chci říct k té inflaci? Nezapomeňme, že my máme inflaci teď 17,5%, asi poroste dál, ale kdybychom to poměřovali tím indexem Evropské unie, tak ji máme nižší. Ne o moc, ale máme ji nižší, protože z politických důvodů, aby prostě občané nebyli naštvaní, tak ten harmonizovaný index spotřebitelských cen v rámci Evropské unie, který vykazuje Eurostat, tak v sobě nezahrnuje ceny, které jsou spojené s přepočty na nájemné a bydlení a takové. Jo, protože samozřejmě ta inflace by tam byla vyšší. Konec konců třeba i Holanďané mají teď inflaci přes 13%. Jo, takže, a myslím si, že to poroste a jestli opravdu se nechytnou za hlavu, tak bude docházet k ožebračování milionů, desítek milionů domácností zemí Evropské unie. A pozor, tam samozřejmě nutné říct, je mnohé domácnosti si šetří. V České republice hodně, méně v Vinde, na takzvaném západě, ale šetří a ty
letité úspory, mnozí šetří desetiletí, tak jim během jednoho roku třeba jsou o 20-30% zkásnutý, protože ta inflace dosahuje takových vysokých procent. Jdeme na dotazy našich diváků, je tady hodně. Dobrý večer, píše pan Václav Seidl, jo, a ano. Posílá k tomu 5 kilo. To se to čte potom. Vidíte, takový hodný člověk. Jo. Kdy odhadujete, že si sami Ukrajinci Zelenského pověsí? Musím to přečíst, je to tady. A umíte vy osobně prokázat, za kolik nakupujeme plyn od Němců a za kolik ho nakupují oni a od koho? Díky, že mluvíte krásnou jadrnou češtinou, píše pan Seidl. A pane Seidle, díky za podporu. Já děkuju, pane Seidle. Já mluvím možná moravštinou ještě, protože oni mě kolikrát poznají, že pocházím z Moravy a pocházím z Otrokovic přímo, a tam musím vzpomenout, že vlastně letos jsme si připomněli smutné výročí 90. úmrtí Tomáše Bati, který spadl s letadlem v areálu fabriky, kterou vlastně 25 roků teď řídím. Víte, jak jsem to říkal, minulý jste tady byl, taky mluvíte deblínštinou trošku. No. Ale tak pojďme na toho pana Seidla. Tak, neodhaduju to a myslím si, že by to nebylo ani správné, aby ho věsili. Ale toto je zajímavé. To je zajímavé a počkejte, ještě k tomu řeknu. Musím vám ale říct, že jsou tu Ukrajinci, kteří jsou tu už i desítky let a kteří nemají rádi ani Putina, ale říkají, že Zelenský je sluha Američanů. To konec konců potvrdil Jeffrey Sachs, významný ekonom a poradce šéfa OSN Guterreše, který řekl, že je to válka mezi Amerikou a Ruskem a že bude válkou Amerika proti Ruskem až do posledního Ukrajince. Takhle to přímo doslova řekl. Takhle, jo? Takhle to řekl. No, a teď znovu řekl, že to je nesmyslná, že by se mělo okamžitě jednat a ukončit tento válečný spor. Pane docente, než teda půjdeme na pana Seidla, jo? Co může mít za skutečný důvod, že se ten Fiala a jeho suita, ty lidi okolo, do tohoto takovým způsobem vrhli? Já to pořád nerozumím. Lidi už si z toho dělají sranu, že on je ukrajinský premiér. Teď on je vidět, jak tím úplně žije. Slyším, oni pořád mluví o zbraní, oni zbrojí, oni mluví o válce, oni nikdy nemluví o míru. Všiml jste si toho? No, já jsem právě z toho šokovaný. A proč tady tohle z toho dělají? To je pro mě nepochopitelné. Jo? Já vám zkusím napřed odpovědět. Jo. Samozřejmě ten plyn nakupují Němci od Rusů a Norů. To, za kolik ho nakupují, to ty smlouvy opravdu neznám, ale vím, že my je dostáváme několikanásobně dražší. Včera o tom hovořil pan Štěpán a pan Štěpán ví, že se dá i v této situaci, kdy my jsme jedni z největších nepřátelé Ruska, začít jednat s tím Gazpromem a že se dají dohodnout určité podmínky. Zase mnoho lidí neví, protože ty naše sdělovací prostředky jsou velmi prolhané, neví, že Orbán už má plyn na tvrdo a jak během 14 dnů si to zařídili Bulhaři, když sundali toho proamerického. To je to jiný případ. Ale to vzali z gruntu. No, vzali to z gruntu, ale to já se nedivím těm lidem na tom Václaváku, že to chtějí vzít taky z gruntu, jo, protože tady není sebe menší důvod, protože my jsme schopni si to dokonce dopravovat. Jenže si představte, pane Ševčíku, že by se udělala smlouva Česko, Rusko napřímo, kupoval by se levný plyn, tak ten Fiala se upálí na Václaváku v pátek odpoledne. Ne, a proč by to dělal? Měl by sloužit našim lidem. Ne sloužit vrchnosti nějaké. Já zase, můžu tu něco ocitovat? Jasně, tady můžete všechno. Když jak můžu všechno, tak bych vám ocitoval přesně, reklamu na Kofolu. Přesně z projevu Fialy. Poslouchejte, co říkal Fiala. Prostě se zaklíná Evropou, spoléhá na nějaké bruselské recepty, ale které to jsou. Znáte nějaký, který opravdu funguje? Já tedy ne, to říká Fiala. Na všechno má Brusel jednu odpověď. Když se něco nedaří, tak je to proto, že jsme ještě málo evropští. Zajímavé ale je, že to, co funguje na národní úrovni, tak v úrovni Bruselu nějak selhává. Současně ale stoupá míra iracionality a tou trpí každý, kdo se před realitou zavře do klimatizované kanceláře a nad obrazovkou počítače spřádá plány, jak vylepšit naše životy. Furt Fiala, jo?
Nefunguje euro, alespoň tedy na jihu, no asi tam mají moc horko. Jsou vysoké ceny energií pro domácnosti a podnikatele, tak stanovíme povinně procenta obnovitelných zdrojů. Zakážeme jadernou energii, několikanásobně zdražíme energii a budeme určitě konkurenceschopnější s ostatním světem, který je na takovéto ideologické nesmysly kašle a dělá to, co je pro ně výhodné. Ten konec je ironie, samozřejmě. Ne, to říká on, furt on. Připadá vám to logické? Mě tedy ne. Je to proti zdravému rozumu, dokonce mám občas pocit, že politika Evropské unie je místy už i proti mírně nemocnému rozumu. My se chováme chvílemi jako blázni a ti si taky myslí, že jsou úplně normální. Hlejte, a pak končí. Evropa neustále ztrácí své postavení. Toto řekla si před 6 lety někde na konferenci ODSky. Toto celé řekl Fiala. A nebyl cinknutý? Ne, ne. A já se ptám, co se muselo profesoru Fialovi asi stát, že úplně se stal lokajem, posluhovačem bruselských korupcí prolezlých eurokratů? Co se přesně, muselo stát? To já vím. No? Jak se říká v Las Vegas? Las Vegas nevím. Money play. No jasně, ale to já peníze právě... hrají. Poslouchejte. Ano, to říká Milton Friedman, za všem hledej peníze. Ale u nás na Moravě se říká, že ten člověk je buď to navedený, nebo hloupý, nebo zaplacený. A ponechám na vás, diváci, abyste si udělali sami svůj názor, jestli je navedený, hloupý, nebo zaplacený, a nebo platí všechno trojí naraz. Jako, nedává mi to smysl. Já jsem ho znal jako člověka, který i psal učebnice o Evropské unii. Teď, když jsem ho viděl, ale jak se tam plazí před tím Verhofstadtem, no tak to mě hrozně zklamal. A když dělá to, co dělá, nepochopitelné. Na druhou stranu jsem si tak říkal, že on to jako pan premiér s penězma umí, protože ta jeho neziskovka, jak pomáhají těm ženám v Barmě historicky, to umělo vyčerpat několik desítek milionů korun z našich daní. Mm-hmm. To ne, že by to byl nějaký zakřiknutý chlapec, to zase ne. Pane, jak to dělal? To dělal asi s rodinou nějak, nebo jsem no, slyšel. No, synek a tak. A je to všechno na hlídači státu, je to všechno dohodatelný. Jo, to vám no, můžu. Tak... Ale taky, nebudeme se bavit o nějakých desítkách milionů, to je ne, to jsou daleko horší věci, to jsou 100 miliardy, které nás čeká, které nás vysají. Lidi, ještě jednu věc si zapamatujte. Oni říkají, jak nám pomůžou, kolik nám dají peněz na elektřinu. Kruci písek, ale to je naprosto nesystémové, protože to jde zase z našich daní a zase se zadlužíme do budoucích generací a někdo to bude muset někdy zaplatit. A to zaplatíme tím, že budou pořád zvyšovat tu inflaci samozřejmě, protože se to bude roztáčet. A nezapomeňte, že i kdyby se začala míra inflace snižovat, míra inflace, tak už tady máme téměř navždy ty vysoké ceny zboží, služeb, to znamená vysokou cenovou hladinu, ta už dolů na tu původní úroveň nepůjde. Jo? Takže prosím vás, nepodlehněte tomu, že systémové řešení jsou nějaké odpustky, žebračenky, co nám zaplatí a co tady vymýšlíte, Cikela a další. Systémové řešení je zrušit okamžitě Green Deal, okamžitě začít mít zodpovědnou měnovou a rozpočtovou politiku a včera bylo pozdě sednout si a domluvit se kašlem na to, nedá se nic dělat, dopadlo to tak, jak to dopadlo, nebyly naplněné minské smlouvy mezi Ruskem a Ukrajinou a ta Ukrajina stejně nemůže vyhrát. On to říká i profesor Drulák, říkají to další politici, říkají to Američané, to neříkáme my tady, my čteme většinou ty názory těch, kteří tomu rozumí podstatně ještě víc té zahraniční politice a vojenskému problému. Říká to polovina Ameriky. Počkejte, jak dopadnou na podzim volby, tak Biden se bude muset stáhnout, nebude moci kryt ty sviňárny, co tam dělal jeho svetovaný synek, jo, a půjde to možná jiným směrem. A doví, jestli to nepůjde jiným směrem, jak dopadnou volby v Itálii, teď myslím na konci září jsou, takže i tam se může dojít velkým změnám. Drobná prosba, kdykoliv si sáhnete na ten mikrofon, tak je rána tam. Jo, ježiš. To aby jsme se probudili. Dobře. A teď pan Seidl na scéně.
A umíte vy osobně prokázat, za kolik nakupujeme plyn od Němců? Ne, to už jsem odpověděl, ale. No to jste, ne, já to on čeká neumím. Čísla. Já to, ne, já to, to se zhruba. Mění, to se mění. Když se podíváme na graf tady třeba toho plynu, tak když to nakupují za ty ceny, které se tady mění, no tak to je pořád rozdílné. Dobře, pane docente, a není teda to podívejte se, zemní plyn, jo. Takže zemní plyn třeba od 1.9.21 do 1.9.22 vzrostlo 153%. Takže to nelze říct, jak bychom to mohli nějakým způsobem říct, za kolik se konkrétně na... Dobře, ale je teda vůbec... Za dva roky se zvýšil o 318%, jo? Takže to je prostě, já nemohu říct, počkejte. Že kupuji kubík za 6 korun. Je vůbec jistota, že by to napřímo bylo levnější? No to je téměř bez pochyby jistota. A v řádech jakých? V řádech asi 4x, 5x nižší ceny by byly za kubík. Za kubík. Ono se to teď přepočítává na megawatt hodinu, ale my to umíme za kubíky. Tak Lukáš nám tady pohledal něco, jo? No. New York Times píšou, politika cenového stropu má stále mnoho nedostatků, které je třeba vyřešit, než začne fungovat. Bidenova administrativa je přesvědčena, že Rusko neopustí své ekonomické zájmy a nepřestane prodávat ropu. No to je, jako, to jsou hlupáci, když si myslí, že by Rusové přestali těžit a prodávat ropu. Oni snížit třeba těžbu z těch, oni měli historicky dokonce i už jednu dobu nejvyšší těžbu denní, 11 milionů barelů, tak to sníží na polovinu a budou tu cenu udržovat dál, akorát, že se stane to, že té ropy bude nedostatek, jo? Protože ono to tak rychle nahradit od nikud nejde. Abych ještě poslední tečku k tomu dotazu pana Seidla, mi to totiž přijde vrchol pokrytectví. Že my si vlastně kupujeme ten samý plyn, jako bychom si koupili napřímo. No, to my víme dlouho přece. Kdybych ho tam obarvil v Rusku na oranžovo, tak bych přišel oranžový. A tuto věc chci říct. Ale ještě mě vysvětlete a divákům, pane docente, jednu věc. Teď často naši pan premiér a jiní říkají v médiích, že on, Putin, myšleno, používá tu válku energetickou, jo? Že to je jeho způsob válčení. A jak to je teda nefér a teď ho za to stínají samozřejmě, ale mně to přijde hrozně divný, když my jsme ti, kdo posílají proti němu ty zbraně a rakety a všechno, ale... tak mě ještě ta válka tím kolečkem u toho plynovodu přijde jako a mírná docela. Ne. To jako samozřejmě, že máte pravdu. Laicky řečeno. Ne, já si právě říkám, jestli oni se nezbláznili, jo? Protože ten Putin vyhlásil sankce a zastavil plyn? Nebo my jsme prohlásili, že přestaneme odebírat ruský plyn? Já si pamatuju frenetický potlesk, prosím diváky, přes 400 úplně zmanipulovaných eurokratických poslanců, to musí být snad fakt idioti, kteří si tleskali ve stoje za to, že vyhlásili sankci, že nebudou odebírat ruský plyn. A když se zeptáte některých z nich, no a odkud ten plyn budete brát? No musíme šetřit, jo, proto se vyhlásili ty šetřící balíčky, proti tomu nic nemám, ale můžeme šetřit tam, kde opravdu šetřit jde, a ne omezovat výrobu a ničit firmy a desítek let práce z minulosti. A pak, že něco nám dodají Norové a něco nám budou vozit Američané. A už jsme tady u toho. Američané nám to budou vozit v čem? Jako to postavíme plynovod do Ameriky? Nebo to je na postavíme, no na lodích, já vím, ale kolik jich je? To nepostačí ani pro spotřebu dvou větších ekonomik v Evropě. A taky nikdo neříká, kolik to stojí, že ta loď pluje. No, těm europoslancům je to úplně jedno, protože oni mají úplně jiné postavení finanční a je jim to ukradené. Jo? To je odtržená elita, která se chová možná dneska už část, ne všichni, jsou tam výborní, i od nás jsou tam výborní poslanci, jo? Ale část se chová jako za Mao Tse-tunga v čínském, to nebyl ani parlament, nebo mi to připadá,
no, jsou horší, než bylo u nás, když byl parlament ještě v 80. letech. Jo. A víte, čím to je? Já si myslím, že většina těch lidí vůbec neprošla tím, čím my jsme prošli. Jo. U nás ti mladí taky na to zapomínají, ale já jsem ten socialismus a to budování komunismu, já jsem ho zažil na vlastní kůži. Sice jako víceméně mladý, jo, měl jsem to štěstí, že teď už vlastně, dneska je to, tento rok je to vlastně přesně polovinu života žiju vlastně. No již, vám bylo tak kolem 30, ne? No jo. No, 32. Jdeme na to. Petr Komínek se ptá s Kylem tady. Petře, zdravíme vás a děkujeme. Dobrý večer. Na demonstraci jsem byl, samé české vlajky jsem viděl. Píše, při požadavku na demisi vlády Ukrajince Fialy všichni tleskali. Nevíte, kdy bude další demonstrace? A teď pozor. A co byste zlepšil? Ptá se agent Zeman. Ne, já úplně jednoduše, myslím si, že jsem byl hrozně šťastný, protože představte si, že jsem potkal asi 15 nebo 20 lidí ze Zlínska, jo, i z Otrokovic přímo. Bylo tam spousta lidí i z jiných částí republiky, z Ostravy, ze severních Čech, z Klatov, z Český Budějovic a tak dále. S těmi všemi jsem mluvil. Co bych zlepšil? Asi bych ji zkrátil, protože příští demonstrace má být na státní svátek, jestli si to dobře pamatuju, ale sledujte to prosím. 28, no, jsme říkali. Nemusí být takhle počasí, dál bych prostor méně vystupujícím, to jste konec konců tady Luboši naznačili vy, a myslím si, že by měly přijít už konkrétní věci, návrhy, jak co udělat. Takže tak. To si myslím, že by mohlo být tak. Další divácký dotaz. Sergej se ptá, co se podle vás stane za půl roku s kurzem koruny vůči euru? Nyní jsou téměř na stejné ceně s dolarem. Děkuji za top hosta. Vy jste top host? Děkuji za takové uznání. Já si myslím, že euro, pokud nedojde k radikální změně v chování eurokratů, tak euro může dál oslabovat. Euro je vlastně nejslabší za posledních 20 let vůči dolaru. Já doufám, že koruna oslabovat nebude a že by měla zůstat vůči euru někde mezi 24 a 25 korunám. Sem tam může ale ten výkyv být nějakých 10 halířích. Doufám, že tomu tak bude. Musím říct, že jsem rád, že se změnila bankovní rada. Musím taky konstatovat, protože my jsme jedna z mála posledních normálních fakult vůbec v České republice, kde nepodléháme genderu a blbostem, ale snažíme se opravdu učit ekonomii a hospodářskou politiku, a jsem velmi rád, že vedle mé kanceláře sedí paní docentka Zamrazilová, která je teď první viceguvernérkou, považuji za velmi erudovanou. Máme tam Karinku Belkovou, která je jednak absolventka doktorského studia u nás na fakultě a jednak taky u nás učí a vede práce. Takže doufám, že to bude v pořádku. Samozřejmě jsou velké problémy s tím, jak nastavit ty úrokové sazby, a protože část té inflace je způsobena i těmi vnějšími šoky, tak to není vůbec žádná jednoduchá záležitost. Vojtěch Puděl už tady před vysíláním poslal dotaz. Zdravím pana Ševčíka. Včera naprosto přesně tituloval profesora Čivavu. Prosím, odpovězte, co jste včera nestihnul, píše pan Puděl. Ježišmarja. Tak já jsem včera nestihnul několik věcí, ale nevím, jestli to stihnu všechno říct tady. Tak zkuste kousek. Co jsem včera nestihnul, tak jsem už dneska tady naznačil, že jedno z těch východisek je, že se musí zrušit ty sankce, které jsou vyvolány kvůli válečnému konfliktu na Ukrajině a které významným způsobem tedy působí na nestabilitu trhu s plynem, elektřinou a dalšími surovinami. On není totiž průser jenom tady s tímto, ale on je průšvih i například s hliníkem a s dalšími surovinami. Jo. Musím říct, že
Česká republika teda zatím není v bezprostřední válce, kterou mezi sebou, jak jsem řekl, vede ukrajinské území Amerika a Rusko, ale pokud politikové budou pokračovat, tak se tam můžeme dostat i bezprostředně. Nezapomeňme ještě jednu věc. V žádném případě tady nechci strašit jaderným konfliktem, ale podívejme se na absurditu kolem té záporožské elektrárny. Jak idiotsky o tom informují sdělovací prostředky, říkají, že si to ostřelují Rusové. To je takový nesmysl. Rusové ji mají obsazenou, to přiznávají, mají obsazenou v začátku března a oni budou střílet na svoje lidi. To prostě vemte rozum do hrsti, komu tohle slouží a komu vlastně by sloužil ten jaderný průšvih s nějakým únikem radiace. Samozřejmě, že si to tam dělají mezi sebou určité vojenské skupiny. To znamená, to je, co je nutné, co jsem včera nestihl říct, to je zrušit okamžitě ten válečný konflikt, respektive zasednout jednání. Jsem přesvědčen o tom, že to jednání bude muset být mezi Amerikou a Ruskem a trošku si myslím, že by tomu mohly napomoci podzimní volby v Americe, kde předpokládám, že dojde k oslavení Bidena, ten se bude muset přece jenom dívat na něco jiného, jenom než na tu svou viceprezidentku a ty příšerné ženské, které dělají tu zahraniční politiku. Takže to je první věc. Druhá věc je, že to je ta zastavení toho válečného konfliktu a zrušení těch, já bych to mohl nazvat, můžu, euroidiotské sankce, které jsou sice pravda. Primárně uvaleny na Rusko, ale ožebračují, jak jsem již řekl, ne miliony, ale desítky milionů obyvatel zemí Evropské unie a dotýkají se bezprostředně nás. Já odhaduju, že negativně to bude mít vliv nejméně na 90% domácností v České republice, jo, protože se to dotýká všech. Já nejsem úplně nejchudší, jo, ale dotýká se mi to velmi významně zvyšování cen energií. Už vám přišly nějaký ty? No, samozřejmě, tak já mám o polovinu vyšší zálohy už od července, než jsem měl, jo, protože ty nemovitosti jsou vytápěny elektřinou, protože na začátku 90. let se říkalo, že je to nejekologičtější elektřina, že to bude jako nejlepší, tak jak se to pak říkalo o plynu, jo, a podívejte se, kam nás ti politikové těma svýma výmyslama donesli. Kam to až může, pane docente, jít? Nebo vy ještě chcete něco k tomu doplnit? Ani ne, jako já jsem chtěl říct, že další taková věc je přestat si hrát na pseudotrh Evropské unie v energetice. Jo. To znamená okamžitě odejít z lipské burzy. Není pravda, že normálně. Prostě se řekne, nebudeme to prodávat přes lipskou burzu. Konec konců teď to chtějí udělat, že si udělají státního distributora, jo, ale to není řešení. Proč budeme prodávat za 90 eur, když je cena třeba teď 700. Ale vy přece dobře víte, stejně jako já, že když teď odejdeme z lipské burzy, tak nás to bude stát 74 miliard cash. To samozřejmě no. Neuzavírat už žádný obchod. Žádný obchod prostě dopředu neuzavírat, nechat to uděláno tak, jak to je. Bohužel, ta 90% produkce údajně je prodáno na příští rok právě za těch 93 eur, a dneska je to 600. Právě proto bych chtěl, aby skončil ten válečný konflikt a ono by se to mohlo začít sedat potom. Samozřejmě je potřeba sednout ke stolu, jednat, ať se chce nebo nechce, s Putinem. Jenže já mám pocit, že nikdo nechce, aby to skončilo z těch moci pánů. Oni chtějí válčit, to slyšíte? To je to, co vám říkám, to jsou blázni. Slyšel prostě, jste někdy paní Černochovou, že by řekla, pojďme na dvoměru. Paní Černochová. Ministrně obrany, paní Ševčíku. Paní Černochová, ta se chce ukázat tady s tím Šuldou, co nám přijde prodávat úplně zbytečné F-35.
Jo, my se zbavíme toho, co nám má chránit, a pak budeme nakupovat předražené letadla, které když vystartují, tak se nestačí ani na Českou republiku otočit, jak jsme my malí a to nepotřebujeme, takže to budeme zase sdílet s jinými zeměmi asi a tak dále. No, dobře, to jste to úplně zavedli jinam zase, no. A já znovu říkám, to je to nejdůležitější, protože no. Já to nikde neslyším od nikoho, že by ten Fiala aspoň jednou symbolicky řekl, já jdu zítra do Bruselu, tak já tam těm kolegům, těm holkám a klukům řeknu, pojďme zkusit vyjednat mír. To neříkám. Ale ale já za to nemůžu, že oni to mají takhle v hlavě. Jediný, kdo chce skončit válku, jsme my dva? Ne, je to... Já si to tak myslím. Tamhle, 70, já myslím, že 100 000 lidí na tom Václaváku to chtějí taky. Jo, protože si, oni nejsou tak blbí, jako asi ti naši politici, protože si uvědomují, že když ten válečný konflikt bude, takže to bude zasahovat samozřejmě do vývoje těch cen. A to nemluvím o cenách dalších. Vemte si, že jak Ukrajina, tak v podstatě Rusko byli jedni z největších dodavatel umělých hnojiv. Jo, to znamená, my máme teď pohnojeno ještě na tento rok, možná na příští tam něco bude, ale co bude přes příští rok. To oni si vůbec neuvědomují, jak se naruší tyto dodavatelsko-odběratelské vztahy, že to ponese obrovský průšvih. On už stačil dost covid, co nám tady nadělal. A podívejte se, ještě řeknu jednu věc, jak ti politikové jsou špatní. U covidu se udělali plošná opatření. My jsme od začátku kritizovali, psali jsme články, dokonce nám někde vyšli sem tam, psali jsme o kompetentním lidem a podívejte se, Válek najednou přijde s tím, že i Němci mají studii, že vlastně ta plošná opatření vůbec nepomohla. A dneska se dohaduje plošná covidová, protikovidová opatření. A dneska se dohadují v Německu nějaký poslanec s ministrem zdravotnictví, kdo ponese zodpovědnost za následky očkování pro ty, kteří mají následky. Jo? Jak kdo ponese tu hmotnou zodpovědnost. No a pan minister se jich chce zbavit jako instituce a že to ponesou lékaři, kteří to očkování dělali. Taková je tam diskuze dneska. To je asi 2-3 dny nová věc. No. Blázni. No já tady velmi rád přečtu od Aleše Pospíšila, co tady píše. Zdravím pana Ševčíka, nevíte, kolik bude potřeba natisknout na obnovu UA jako Ukrajiny? Natisknout, jo, to slovo, jo? No. I když ono je to asi jedno, pan Fiala to za nás podepíše na 100 let. Hledajte, Ukrajina, jak jsem jí řekl, je nejskorumpovanější zemí v evropském prostoru. Ukrajina ani pořádně nevykazuje své rozpočty, nicméně podle těch údajů, co člověk může zjistit, tak je to zhruba 5 miliard dolarů v přepočtu, které potřebují na měsíc. Jo. A samotní Ukrajinci přiznávají, že v podstatě, když chtěli být ošetření v nemocnici, tak to museli uplácet, aby se tam vůbec nějak dostali k tomu a že bez těch úplatků vlastně nic nefungovalo. Takže ta obnova, to jsou biliony dolarů. Jo. Obnova, pokud by měla někam vést, ale část Ukrajiny je rozprodaná Američanům a část tam mají Číňané. Část Ukrajiny si myslím, že už nikdy se k Ukrajině nedostane zpátky a že zůstane v té zóně vlivu Ruska. Radim Kopřiva píše velmi správně, pane Xavere, my neposíláme zbraně, ale pan Fiala posílá zbraně. A chci všem lidem poděkovat, co byli 3.9. na Václavském náměstí, jste nej. Tak vidíte, poděkování lidi za to píšou, ale toto má dobrou připomínku, pan Kopřiva. No samozřejmě, že to neposíláme. Já neznám nikoho z mého okolí, kdo by to schvaloval, ani jednoho člověka. No, vy jste tu neměl tu ministrině ještě asi, co? Ale takhle, já ji mám rád, ona tady často k nám chodila na rozhovor. Jo, dřív, jo. No, když ještě nebyla u Vesla, tak byla fakt jako... Ne, to je neštěstí. My máme... A ještě já, mám řekla, ženy, že jí, já mám ženy hrozně rád. Ještě řekla, že jí není líto té civilistky zabité. No ne, to je hyenismus. Já mám ženy hrozně rád, ale to, co je v popředí, jak jsem jí řekl, Lejnová,
Lagardeová a teď ta Malťanka, co nikdy nic nedělala, přišla na stáž do Bruselu a stala se teď šéfovou parlamentu, tak to je katastrofa. A srovnatelné, možná spíš horší, je to ještě u nás, ministryně vědy, ministryně obrany a ta paní, co předsedá poslanecké sněmovně, no tak to je tragédie. Ale prostě je to tak, jak dopadlo to tak, jak dopadlo. Je nutno říct, že oni říkají, vyhráli jsme volby. Jo. Pravda je, že vyhráli, ale získali méně hlasů, než kolik hlasů dostali ti, kteří se tam vůbec nedostali celkově. Jako, jo. Takže když bychom si to spočítali, tak je to zase tak velké vítězství není. Tak drobnost, pane Ševčíku, taková odbočka reklama, jak se říká. Jo. Vy jste teď tady u historické chvíle, ani to nevíte, u historické chvíle tohoto kanálu, protože minulou středu pár dnů pan Holec tady streamoval a dosáhnul historického rekordu online sledujících. Měl 7521 ve špičce. Jo, pan Holec je dobrý. No. Je dobrý, no. Ale my teď máme 7808. No tak to děkuju divákům, že se na to díváte. Neboli je to číslo, nechte mi to říct, to je hrozně důležité. No. Neboli je to číslo, které tady nikdy ještě nebylo. Ani na Václava Klause. Ani na Václava Klause, ani na Jana Krause, ani na Paul Reicha zatím. V této chvíli následuje 7804 lidí. Děkuju. A to je rekord a dostanete za chvilku za to sladkou odměnu. No, děkuju. Tak a můžeme zpět, máme tady dotazy od lidí. Já bych chtěl ještě říct, že si hrozně vážím těch lidí, kteří přišli na ten Václavák, že obětovali tomu ten volný čas, že vážili tu cestu daleko a že si to i zaplatili mnohdy v této tíživé situaci. Já vím. Tak tady máme Jiří George, jo? Evropská unie skončila vystoupením Británie. Teď se v ní drží jen nesvéprávní úředníci a aktivisté čehokoliv a hlavně fanoušci, aby many, jasný, hezký večer, píše. Kdyby byly jenom fanoušky aby a nebylo tam to many, tak si to můžeme, že se nám to může líbit. Ano, musím vám říct, že jsou horší než politbyro. Já pro ně těžko nacházím slov a jsem rád, že tam je pár normálních poslanců za Českou republiku, ale jenom pár. Sergej píše ještě, děkuji moc za odpověď. Další otázka, co si myslíte, že bude s úrokovou sazbou u hypoték a na kolik let je lepší nyní fixovat? Já si myslím, že bohužel ta inflace, sice míra inflace se bude snižovat postupem doby, ale ta cenová hladina zůstane vysoká, jestli záleží na tom, jakou fixaci vám nabízí teď. Jestli vám to nabízí ještě někde kolem 5 nebo pod 5%, určitě fixujte aspoň na 4-5 let. Jestli vám to nabízí už někde za 7, za 8, tak asi možná na kratší dobu. Nicméně neočekávám v horizontu 12-24 měsíců, že by se mohly nějak radikálně snižovat úrokové sazby. Takže raději fixovat teď, protože vím, že některým známým nabízeli fixaci třeba teď v září asi už o 0,5% nižší ještě, než nabízeli v prosinci, jo, takže není na co čekat. Tak tady ještě Ina Kalusová píše, dobrý host, blahopřeji k překonání 7500 sledujících, děkujeme. A také děkuji všem, co byli protestovat proti krokům současné vlády, to je takový poděkování. Alois Hamerník, myslíte si, že Fiala, když tvrdí, že plyn je zajištěn, ví něco, co my nevíme, nebo hraje vabank? Myslím si, že hraje víceméně vabank. Vím ale, že tu byla skupina lidí, která se snažila zajistit ten volný plyn, který byl v Norsku. Je tam problém ale samozřejmě s dopravou, protože ty plynovody nemají takovou kapacitu a zase to stejně jde přes Německo. A důležité, ale znovu důležité, a to jste tady, pane Luboši, říkal, cena. Hmm? Takže tam, že se možná nezmrzneme, to tak může být. Asi znáte ten vtip, že Němci se teď snaží o to, že nezmrzli u Stalingradu, takže zmrznou doma v Německu. Takový hloupý. Já se omlouvám za nezdvořilost, ale já jsem to nevydržel a musel jsem napsat SMSku našemu panu šéfovi jednateli, jestli se dívá, že máme přes 8 tisíc
a píše, před chvílí jsem to zjistil, luxus a palec nahoru, ale že by zvýšil odměnu, to nepíše. Ne. Nechci zdržovat, studnice moudrosti, jen pozdravím nejen spolušváby všech zemí, kromě Volného a Skály solidní souhra na pódiu a má Petr Bacho a já mám ten samý názor. Ale to je už jedna. Jasně. Hele, ještě možná přece jenom jednu věc. Máme ještě dva strašně důležité dotazy. No, jo, dobře. Ale, máme čas ještě? Máme, no, vy jestli máte čas. Jo, vy ráno vstáváte, ne? No, stávám brzo, ale mě to nevadí. Já si to já spím krátkou dobu. Já stávám zítra už 9 už. Kouš, v 9 už mám za sebou 4 hodiny práce. Ale já o 2:30 v noci ještě píšu. To v 2:30, ale když jdu spát třeba v 10, tak v 2:30 taky někdy stávám. Čtu. Jo? Čtu, no jasně, no, protože člověk, aby měl podklady, tak čtu. Po probuzení přece se nedá číst. Dá. To já mně vůbec nejde. No mě jo. Já čtu jenom na iPadu, než usnu. No. Tak, to bylo takový, jak to... Jdeme na vaše věci nebo na... Ne, jak chcete. Prvně na ty no, dívejte moje dotazy. Se, já, nebo řekněte, co já, chcete. Já ne, jak té Ukrajině ještě, jo. Já jsem hrozně proti válce. Jo? Já mám rád lidi slušné a tak dále. Nicméně, z historického pohledu, jenom abyste věděli, protože zase se setkávám s lidmi, kteří jsou i vzdělaní, ale tohle neví. Jo? Já jsem měl 10 let, když tady vstoupila okupační vojska. Byl jsem tehdy na dětském táboře, tamhle někde u Vsetína. A hrozně jsem byl naštvaný, protože jsme tam měli rozehranou hru a náš oddíl vedl a ten tábor byl vlastně zrušen. A pak jsem, maminka mě vzala sem do Prahy, protože můj strýc Josef Odložil letěl do Mexika na olympiádu a já jsem sem přijel a byl jsem zděšen, protože jsem tady byl asi půl roku předtím a byl jsem zděšen z toho, jak je opuntíkovaný, jako Neštovice měl Národní muzeum tady. Jo. A hrozně mě to vadilo a máma nás tady vodila, měli jsme tak trochu i strach. V té době jsme bydleli kousek od Václava ku Žitné ulici, tam jako u babičky. No a nakonec teda odletěl ten Josef Odložil do Mexika. Mimochodem tam skončil 8. ve finále na 15 metrů, tu olympiádu předtím si přivezl stříbrnou olympijskou medaili. Od té doby žádný běžec jako na střední a dlouhé trati žádnou olympijskou medaili pro Českou republiku nezískal. No a představte si, že to muzeum se opravovalo opakovaně. Až teď při generální opravě ty tečky zmizely úplně, to je pár let. Jo. A představte si, že historicky, jenom abyste věděli, jaký jsme idioti, že na Národním muzeu visí ukrajinská vlajka už přes půl roku. Já to nechápu. Já to nechápu, proč tam visí česká vlajka, když už tak, ať tam visí česká a ukrajinská vlajka. Ale nevidím důvod, když není zrovna státní svátek, aby tam musela viset ukrajinská vlajka. A víte proč? Když se rozhodovalo o okupaci Československa v roce 1968, tak v Politbiru, v UVKSS, rozhodovalo se to, myslím, 17. a 18. srpna, to poslední rozhodnutí, jo, tak v tom Politbiru UVKSS, a teď vám to řeknu přesně, bylo nejvíce Ukrajinců. Nejhorší byl Brežněv, pak tam byl Podgorviš, pak tam byl Polianský, Kivilenko a Šelest. Šeles byl šéf ukrajinské UVKSS a ten byl nejtvrdší proti nám. Tito lidé rozhodli o okupaci. Nutno ještě podotknout, že ten Šelest byl ten, který přebíral ten takzvaný zvací dopis na záchodě od Bilaka v Bratislavě asi měsíc předtím. Jo? Takže to byl ten vlastně nejhorší člověk, který byl militantní a chtěl tu okupaci velmi rychle. A pak ještě je potřeba si uvědomit. A to si pamatuju taky, že nás okupoval vlastně první ukrajinský front. Jo? Až později sem přišli Rusové. Takže ta animozita vůči Rusům a vůči okupantům,
ta je správná v určité okupaci, ale prosím vás, uvědomme si, že to vlastně nebyli primárně Rusové, kteří o tom rozhodovali, ale že to byli Ukrajinci. A když se podíváte na historii Sovětského svazu, respektive pak Ruska, tak v podstatě do Andropova to vedli představitelé jiných součástí Sovětského svazu. Mm-hmm. Ať už to byl Chruščov nebo Brežněv, to byli Ukrajinci a předtím Stalin byl Gruzinec. Takže to jsem nevěděl. To je nutno si uvědomit a konec konců, myslím, že starosta Kyjeva tak se narodil tady v Milovici jako děcko okupantů. Takže mám dvě věci. No. Jestli to je... Tímto jste mě docela šokoval, to já si pak budu přemýšlet v posteli. Dva dotazy. Já jsem nedávno slyšel vystoupení předsedy vlády českého, který vyjmenovával na televizní obrazovce, které všechny dávky mohou čerpat naši občané. Mně pořád nedochází ten princip. Co jsou to ty dávky? Nejsou to náhodou ty prachy, které my tam zaplatíme na těch daních, odvodech a toho všeho? Nebo se jedná o nějaký peníze k pane Ševčíku, který ještě někde leží, o kterých nevíme? On rozdává prachy vlastně. Pane Roboši, vy to víte, samozřejmě to jsou naše peníze, to je jenom přerozdělování těch peněz, ale to přerozdělování se děje ještě tím způsobem, že vlastně oni vyplácí v rámci toho rozpočtu víc peněz, než kolik vyberou. A já vám řeknu, v čem je ten problém? Ale? V čem je problém? No, oni jednoho nedojdou. Ale to oni už došli. Teď končí. Počkejte. Firmy různý, lidi přestanou platit i ty daně, i ty odvody. Peníze už dávno došly, protože jsou deficity, takže se to platí na dluh. Takže to je všechno na dluh. Mm-hmm. Tak to je dobrý. No, pro vaši představu, tak za 8 měsíců tohoto roku 230 miliard je deficit státního rozpočtu. 230 miliard. To je, víte kolikrát, 10krát, asi 15krát víc. 15krát víc za 8 měsíců, než kolik udělal deficit během transformace ekonomiky Václav Klaus. Ten za celou tu dobu, co byl v výkonné moci, tak udělal 16 miliard. Za celou dobu, to znamená do roku 97. Jo, tak to je jenom to je jako součtu deficitu a přebytku, protože on byl schopný hospodařit i v přebytcích. Jo? Takže to jenom, abyste si uvědomil, ne vy, všichni, abychom si uvědomili, že to nejsou peníze, které nám dává Jurečka nebo Fiala nebo tamhle kdokoliv další. To jsou naše peníze, které se přerozdělují, ale se přerozdělují ještě navíc, že se musí obrazně řečeno natisknout. Oni se natisknou tak, že se natisknou dluhopisy nebo elektronickou formou se prodají dluhopisy a někdo to koupí a z těch peněz se to platí. A z toho já, pane docente, jsem velmi nervózní z toho, co se děje tady. No jo, jenomže to se děje nejenom tady, ale to se děje samozřejmě bohužel na celém světě. Jo. Teď na celém tom vyspělém světě, protože já říkám, ten západní svět už není tak vyspělý. Co si myslíte, která ekonomika je zadluženější? Čínská nebo americká? To americká. Samozřejmě. Myslím. Která ekonomika je zadluženější? Ruská nebo americká? Americká. Americká, jo. Takže to je potřeba... Tam to ale programově tak dělají roky. No. No nic. Druhá věc. Než dostanete ještě nějaký prostor jestli chcete říct něco k té. My tady máme v XTV takový pořad, který se jmenuje Potrženo sečteno. Mm-hmm. Já vím. No. A já měsíce zápasím s myšlenkou, že bychom vás oslovili jako jednoho z těch respondentů, který by jednou za 2 měsíce, tak vychází řada. No. Přišel a jako odpovídal toho pořadu. Šel byste do toho? Vlastně. A máte to povoleno v práci? Vezmeč, poslouchejte. To nevím. No, tak nějaká, protože, dívejte se, no, ne, máte, já nevím, na co narážíte, ale... Na všechny vysoké školy, vidím, co se na nich děje. No, je to tragédie, co se děje. A to představte si, Don Pablo si toho všiml taky a říkal, že to je šílenost, kam ta věda jde.
O tom bych vám tady mohl vykládat 2 hodiny, jak nesmyslně se financují některé programy, co z toho je, jak se ohodnocuje ta vědecká práce a pseudovědecká práce, jak se nehodnotí opravdu vědecká práce. To bych tady mohl dlouho vykládat. Ale s tím povolením máte pravdu. Já jsem učil na Vysoké škole ekonomické dějiny ekonomických učení a tam jsem učil standardní ekonomické teorie a nekriticky. Jo? Já jsem je nekritizoval, já jsem je přednášel. A tehdejší svazáci si na mě stěžovali a práskali mě, že přednáším buržoázní ekonomické teorie. Byl tam jeden takový, který se pak stal šéfem UVSSM, Martin Ulčák. No. Ulčák. Ten je trošku brzdil, ale pak prostě to nechali ujet. Takže Ulčák je pravičák. Počkejte. A oni ujeli a napráskali mě tak, že mě skoro chtěli vyhodit z práce. Ještě to bylo doplněno tím, že jsem na schůzi řekl, že to není žádná soudružská pomoc, ale že to je okupace. Tak to se tam jeden mohl zbláznit, mlátil holý o stůl a říkal Ševčík okamžitě ven. Jo. Ale k čemu se chci vrátit? Ti svazáci toho nedosáhli, protože pak přišel rok 89, Martin Ulčák se sám spolupodílel na organizaci té demonstrace známé a přišel velmi brzo se mi omluvit. Jo. Stal se z něho významný podnikatel, hrozně mě mrzí, že předčasně umřel, on je po smrti, když byl mladší než já. A teď si představte. Kdo je po smrti? Martin Ulčák. Ulčák je po smrti? No. A teď si představte, že v současné době je tam pár stejných svazáků, možná ještě horších, jo, kterým prostě vadí, že si může dovolit akademický pracovník mít jiný názor, než který mají oni. Jo. Takže se snaží a teď jeden napsal na sociální síť. No, my proti tomu Ševčíkovi nic nemáme, ale prosím vás, nahlašte nám všechno, co by se vám nelíbilo, aby jsme s ním mohli zatočit. Jo. Tak, takovým způsobem někteří současní svazáci na vysokých školách pracují. Proto jsem to říkal. No, Tomáš Lazar ještě posílá kilo a píše, pane Ševčíku, včera jsem vás také sledoval na náměstí. Přijde mi skvěle, že se to obešlo bez násilností, píše, co soudíte o způsobu, kterým informovala o včerejší demonstraci ČT a ČRO? Ne, poslouchejte, já na Českou televizi se dívám na sport a tam jsou jediní normální, plus co se vysílají ty pořady pro pamětníky. To už končí. Český rozhlas neposlouchám, to jsem poslouchal desítky let a měl jsem ho v autě a poslední léta, poslední 2 roky od covidu jsem to přepnul a už jsem to nenaladil, takže nevím, co říkali. Pravdou je, že někdo mě dneska říkal, že na ČT24 zpovzdáli něco bylo, ale že nebylo slyšet, kdo co říká, ale takže to nemohu říct. Nicméně, ze zkušeností, které mám, tak Česká televize zelenkovské éry byla daleko objektivnější než tady teď ta žumpa televizní, která vysílá zpravodajství a která vysílá publicistické pořady. Těžko se to poslouchá, ale je to tak. No, je to tak a ještě možná nejlepší, ale to už jsem taky dlouho neviděl, je paní Jilková. Ta vás to jsem tam někoho ještě pustí do té televize. Tak, Stanislav Kubík, děkujeme. Libuše Polednová, děkujeme. Já teď musím říct důležitou věc. Přátelé, už jsem to říkal tady na streamu v pátek a když je vás tady tolik, tak to řeknu. Doufám, že někteří z vás sledujete XTV, znáte tu stránku. A já musím vás poprosit, nebo nemusím, chci. Úplně dole na stránce XTV najdete takovou kolonku odebírejte nová videa. A když tam dáte svůj mail, tak zkrátka dostanete upozornění na nový videa, ale v této chvíli to děláme kvůli něčemu jinému. Máme nějaké signály, že všechno není tak jednoduché, jak to vypadá tady, když vysíláme. A kdyby se cokoliv přihodilo, vy mě zajisté chápete, tak bychom vám poslali případně mail, že nevysíláme na YouTube, ale vysíláme někde jinde. Vy asi domyslíte, o co jde, ale je to taková jistota. Pošlete nám váš mail, my ho nebudeme nijak zneužívat, nebudeme ho nikam prodávat.
maximálně vám přijde občas e-mail, že máme nové video. A udělejte to proto, abychom pro každý případ zůstali v kontaktu. Tak, a to se děje. A už jdeme do závěru, nebo ještě? Já nikam nespěchám. Nespěchat, no tak ale nevím, aby lidi... Já se stejně divím, že se na to koukají, protože... Tak v této chvíli 8827 lidí. To je dobrý, protože dneska měl jít další díl Modravy. A ne, že by mě to nějak moc zajímalo, ale já mám rád tu krajinu, kde se to natáčí. No to je na Primě... seriál. Česká kriminálka. No, Česká kriminálka. No, tak poslední dobrá česká kriminálka byl Major Zeman. A Hříšní lidé města Pražského. Já spíš bych věděl, Hříšní lidé města Pražského, u toho Zemana tam pár těch dílů bylo překrouceno. Jasný, no ale tak to byla taková legenda. Já jenom, prosím, vždycky se zamýšlejte, když vám někdo říká, že selhává trh. To selhání trhu bývá většinou spojené s tím, že selhávají politici, kteří do toho trhu zasahují. Jo? Takže většinou, když někdo říká, selhal trh, tak ne, že selhal trh, ale selhali politici, kteří... No selhává trh? Ne, trh zcela výjimečně, když jsou nějaké externí šoky, tak to může být. Může to být třeba v tom válečné ekonomice nebo něco takového. Zcela výjimečně. Jo. To je první věc. Druhá věc. Zapamatujte si, že jeden z těch důvodů, proč jsme v takové teď nejistotě, je opravdu ten fantasmagorický Green Deal. A vězte, já jsem taky to studoval, Milankoviče cykly, té studie, která je stará zhruba tak jako já, která tvrdí a dokazuje, že v podstatě klimatické změny na zeměkouli byly od vzniku života na zeměkouli. To znamená, že procházíme pořád nějakými klimatickými změnami, že sem tam se oteplí, sem tam se ochladí a buďme rádi, že je víc teplo než zima, protože v této situaci bychom byli úplně v čoudu. Můžeme ještě něco odpovědět? No. Ano. Protože já se musím jít vyčurat, chce, nechce. No. Takže byste si přečetl otázku a já bych se chvilku vrátil. Jasně. Tak, až to odpovědi, vyprávějte, co chcete. Tady se mě někdo ptá, jestli budeme, jak to bude s výukou, budeme na Voše docházet fyzicky či online a doufám, že se setkáme na Libuše Polenová. Paní Libuše Polenová. A z rodiči vám fandíme a vzkazujeme, že jste zapomněl na... Ve vašem seznamu paní Joudová. Joudová bych řekl. No, to je mi taky líto, protože to byla paní, která byla zavřena. Zavřeli ju, když šla někde z letadla kvůli nějakým dotačním průšvihům. A to, co se stalo, tak je hrozné s ní. Jo. Ale to ji zkazila ta nomenklatura eurokratická toho politběra Evropské komise. Možná jsem ještě tady měl říct jednu věc, protože na paní Jourovou mají spadený jak Maďaři, tak Poláci. Ta Poláci, dokonce premiér prohlásil začátkem srpna, že se musí bojovat proti tomu, co dělají Němci vůči Polákům a vůči Maďarům a to tak silně, jak se musí bojovat proti Rusku. Takže to jsou zajímavé podněty ze strany Mazověckého, protože ten říká, že to se prostě nesmíme nechat ten nátlak líbit ty menší země. Já osobně jsem zásadně proti tomu, aby se vyučovalo online a zkoušelo. My jsme jediná fakulta, která nepřistoupila na to, aby se zkoušelo online a také našim studentům, absolventům potom k tomu dáváme průkaz, respektive certifikát, že vůbec se nezkoušelo online a že jsme všechno zkoušeli bez jakýchkoliv podvodů. Rektorovi jsem taky napsal, že naprosto nesouhlasím s tím, co prohlásili Rada vysokých škol a rektoři, že bychom měli omezit výuku kvůli zdražování energie. Napsal jsem mu taky, že kdyby nemohli najít ty úspory, že mám šikovné bakaláře, kteří by jim navrhli, kde ty peníze hledat. A první hledání by bylo, že bychom omezili peníze na zbrojení a nekupovali bychom například, nebo nekupovali vrtulníky.
12 vrtulníků za 17 miliard a k tomu ještě miliardička vždycky na údržbu v dalších letech a nekupovali bychom F-35 a ty peníze by se takhle našly. Já si myslím, že jedna z nejdůležitějších věcí je zabezpečit vzdělání a už žádný lockdowny pro oblast vzdělání na žádném stupni, prosím. Jo? Takže to jsem zásadně proti tomu, aby se měnili i či zkracovali extrémně nějak semestry, jo, když se zkrátil jeden týden před Vánoci a naše škola neučí mezi Vánoci ani po Novém roce, tak to ještě jde zvládnout, ale v žádném případě bych nedoporučoval žádné další restrikce vůči vzdělávacímu systému. Tady nám chodí další placený dotazy a ty placený musíme odpovědět. Ano. Nevadilo by vám, kdybych si dal jedno cigo? Ne, mě to vůbec nevadí. Já jsem tolerantní. Já jsem v životě nekouřil. V životě jsem nevypil šálek kávy. Já vás to naučím obojí. No. Už starého psa novým kousku nenaučím. Lukáš, já mám to povolen? No, konečně. Celou dobu mi tady něco chybělo. Tak Miloš Roušal píše. S panem Ševčíkem se usnout nedá. Děkuji za skvělého hosta. A posílá 2 kila. Děkujeme. Teď tady máte vy dotaz. Krásný. Jiřinka. Hele, já dokonce si myslím, že ten plyn poteče. Nebude ho ale asi tolik, aby se uspokojila veškerá poptávka. Ale znovu nejdůležitější je, za kolik to bude. Jo, a víme, že ta cena plynu vyrostla na těch burzách strmě. A znovu říkám, pro boha, uvědomme si, že když se bude něco kompenzovat, tak to jsou peníze, které se jenom přerozdělují a jdou na dluh. To znamená, systémové řešení je, znovu zopakuji, prosím, nezlobte se, že to opakuji několikrát, zrušit Green Deal úplně bez jakýchkoliv náhrad, protože to je výplod chorých zelených mozků německých, jo, protože to přišlo z Německa, to přišlo do Bruselu. Mimochodem to podle mého dělají nesvéprávní lidé. Vychází to ale z politiky, která byla přijata už v roce 1998, energie výjde, to je německá, byla schválena potom v roce 2000 a pak se přenesla na tu evropskou úroveň. Původně je zajímavé, že to schvaloval Schröder, který o tom v podstatě spolupracoval s těmi ruskými společnostmi. To je jako důležitá záležitost a myslím, že ta nejdůležitější z lidskoprávního hlediska a z lidského hlediska je prosím ta, že ta válka musí skončit. Je líto každého Rusa, každého Ukrajince, který v tomhle naprosto zbytečném sporu, který je vlastně zástupným sporem mezi Amerikou a Ruskem, padne. Každého, prosím. Ať je to civilista nebo voják, tak je mi ho líto. To jste lepší než ta ministrině. Václav Seidl, a to je do Pranice. Může být spor Polsko versus Německo zárodkem rozpadu EU? No, já si spíš... Máte reparace na mysli? Já si myslím, že to mohou být i jiné věci. Může to být výsledek voleb teď v té Itálii, jak jsem řekl. Reparace samozřejmě. My musíme být taky obezřetní se svými Benešovými dekrety. Poláci měli taky své dekrety. A ten tlak na Polsko je tam silný, ale zase si myslím, že Němci si uvědomují, že Poláků jenom o polovinu, respektive je 50% co Němců řádově, a že to není Česká republika z 10 miliony, ale že to jsou Poláci ze 40 miliony a že tam k nějakým dohodám bude muset dojít. Mazověcky prohlásil, že tak jak jsem již naznačil, že se musí bránit jak tomu nátlaku a rozpinavosti z Ruska, tak vlastně nátlaku a rozpinavosti z Německa. Tak, pane Ševčíku, jsme ve finále. No. Já si zaprvé velmi vážím toho, že jste přišel a beru vás za slovo v tom podtrženo sečteno. Já děkuju za pozvání do takového pořadu, protože prestižního pořadu.
Pak bych ještě chtěl, dámy a pánové, abyste přemýšleli nad takovýma skutečnostma, kam vede monopolizace ekonomiky a hlavně monopolizace v oblasti sdělovacích prostředků. Monopolizace v ekonomice vede k tomu, že prakticky až 90% aktiv celosvětových, tedy vlastní společnost Vanguard, BlackRock, State Street a jsou konečnými vlastníky je vlastně Gates, Soros, Rothschildovi, Rockefellerovi, Kerry a další. Jo. A pak bych byl docela rád, abyste diváci uměli rozlišovat mezi vlastenectvím a nacionalismem. Jo. Já se považuji za vlastence, nacionalisté jsou něco jiného. Jo. Nacionalisté jsou Azovovci třeba, nebo jsou to další pluky, které působí, ozbrojené pluky, které působí v různých částech světa v rámci vojenských konfliktů. A potom ještě si myslím, že nedělejme to štěstí pro vládu, že mnoho lidí nemyslí. Jo. Pro vládu je nejlepší, když lidé nepřemýšlejí a jenom poslouchají. Prosím, přemýšlejte nad tím, co, jaké opatření nám tahle vláda vnucuje, co dělá, jestli to dělá pro nás nebo pro někoho jiného. A pak možná ještě bych poprosil, já přece jenom, já mám Ukrajince rád, jo. Mě dokonce píšou Ukrajinci a děkuji mi za to, že to osvětlují, že to není tak, jak to naše sdělovací prostředky tady líčí. Ale já jezdím skoro každý den kolem toho Národního muzea. Když se vám bude chtít, tak napište tomu řediteli, myslím, že se jmenuje Lukáš nebo nějaký stehlík je tam jako zástupce ředitele a poprosme je, ať už konečně tu flanku sundají, dají tam českou vlajku, protože jsme přece jenom v České republice, je to státní vlastně instituce, je to historická budova a já si myslím, že by tam měla viset česká vlajka primárně než ukrajinská. Notabene, povězme ji tam, když budou mít Ukrajinci státní svátek, ale nevidím důvod, proč by tam měla viset pro vás. To je projev vlastenectví, si myslím, takže to je jedna věc. A pak ještě vám řeknu přece jenom na závěr úplně jednu věc. Já zatím napíšu panu jednateli, že jsme překročili 9 000. Já to nemůžu vydržet, já vím, že to je nezdvořilý, ale víte, jak to je, to prutí, je tak silný. To jsem hrozně rád a já se rád budu dělit o ty svoje názory a jsem rád, že to sledujete i v tuhle pozdní hodinu, dívám se, že už je skoro 10:30. No. Poslouchejte ještě. Já mám maminku, ta mě od dětství vedla k tomu a vždycky mě to psala už do notýsku ve školce, LV se rovná ležatá osmička. Jsem ani napřed nevěděl, co to je ležatá osmička, ale pak jsem to velmi rychle zjistil. Lidská vůle, to LV je lidská vůle, je nekonečná. A i když se nám může někdy zdát, že zrovna prohráváme, že se nám nedaří, tak nezapomeňme, že jsme Češi, nezapomeňme, že můžeme pomáhat, ale hlavně musíme pomáhat sami sobě a pomáhat si navzájem v rodinách a pak teprve můžeme pomáhat někomu cizímu. A nezapomeňme, že úplně nejstrašnější, co je, tak je vyvolávat, podporovat jakýkoliv válečný konflikt. Takže ve válce se vlastně normálně žít nedá a odnáší to i ty země, které bezprostředně v té válce nejsou, ale jsou tam zatahovány naprosto nezodpovědnými, sobeckými a nevzdělanými politiky. Mám pro vás na závěr jedno překvapení, budete koukat. Přátelé, ještě vydržte, jsem zvědav na reakci pana Ševčíka, ale jednu věc jsem zapomněl, promiňte, já to ještě musím, já vím, že zdržuju, ale já se na to zeptat musím. A to je ta válečná daň. Ježišme. To jsem tady měl v poznámkách, to jsem opravdu, můžeme to ještě krátce? Tak podívejte se. Já sice říkám, že nás tahují do války, ale je to semanticky, to znamená slovní spojení, válečná daň je nesmysl, jo, protože my v té válce bezprostředně nejsme, my jsme tam zprostředkovaně, že bohužel ji podporujeme a podněcujeme, jo, ten válečný konflikt tím, že tam neustále dodáváme zbraně. Jo. Válečná daň je dle mého naprostý nesmysl, jo, protože
vybírat z horou okolností, že se někomu daří lépe v nějakém odvětví a jinému hůře, je nesmysl. Daleko přece rozumnější je, aby jsme neprodávali tu elektřinu přes lipskou burzu, ale aby jsme ji prodávali našim konečným spotřebitelům za tu cenu, která bude přinášet nějaký přiměřený zisk té společnosti. A ne, aby jsme to prodali tímto způsobem, pak z toho vybrali daně a pak se to za dva roky měnilo, protože to bude úplně jinak. Takže ne, je to blbost. Já válečnou daň považuji za blbost, ano. Tak. A teď je ta chvíle, pane Ševčíku, kdy od našich partnerů, já vím, že nepijete kávu, ale vy to někomu dáte v práci. Grand Café výborný. No, dám to svým báječným spolupracovníkům, kteří se setkáváme po ránu, sdělujeme si nové poznatky, moje tajemnice, Žaneta, profesor Krebs, Alenka Macháčková, spousta dalších, Markéta Lačíková. K tomu výborný, manérky. No. A pozor, teď To si dám s vnukama, ti to mají hrozně rádi. Jo? Pepíček a Jeníček. Tak dostanete ještě jeden pitlík, abyste měl dva. Ale prosím vás, mám tady pro vás, to teď naši hosté budou dostávat, s webem pletemesi.cz jsme se připojili k té výzvě paní Markéty Pekarové Adamové svetem proti Putinovi. Dostanete vlnu na jeden svetr a musíte už najít jenom někoho, kdo vám to uplete. No tak poslouchejte, zase budu muset vrátit zase do svých dětských let. Protože představte si, jak jsem chodil na základní školu v Otrokovicích, tak tam jsme měli předmět ruční práce, se to myslím jmenovalo. Jo, a my jsme se tam učili plést a háčkovat. To není možný. Fakt, že jo. Moje babička pletla, já mám několik svetrů ještě po mé babičce, která mi upletla svetry. Ta už tu bohužel není, ale možná si na to vzpomenu, já mám kamaráda se jmenuje Miroslav Maňásek, říkáme mu Cirda, myslím, že jsme oba dva uměli plést, takže se s ním o to podělím a možná si upleteme nějaké vestičky. No super, no, tak to je dost dobrý, ale musím dobrý. Říct, ale jenom aby nám tady ti pletaři, teda ti vlnaři vydrželi dlouho, abyste pak nemuseli dávat něco jiného, protože aby jim ty elektrické energie tak nezdražily, že to poslali nám zvírat. Zásobu zatím pro všechny hosty snad do konce roku, ale to už můžete položit. Takhle jako. Ale víte, já si říkám, oni teď budou mít velký biznis. A jestli by neměli dostat nějakou daň? Ne daň, dotaci. Dotaci. Jsem rád, že jste... Pekarová jim určitě něco pošle. To je tak hloupoučké. Můj vnuk vždycky říká, to je tak heboučké, tomu dám, to je tak heboučké. A někdo, no to bylo tak hloupoučké, to říká Pepíček Jeníčko. Děkuji za to, že jste přišel, těším se na příště a do té doby se uvidíme ještě v Podtrženo sečteno. Na to jsme domluveni. Přátelé, pro vás mám teď novinku, pokud ještě nejdete spát, tak na rádiu Xaver za chvíli, za nějakých 5-10 minut, je v premiéře poběží nový díl pořadu Za stranu a za lidi. Já a paní Stoniko, a dívejte se, jaký máme na to cover. Vidíte to tam? Jo. Za stranu a za lidi máme pořád takový. To je dobrý, to připomíná nějakou rytinu z nějaké bankovky. No 100 korun. Ale to byla ještě doba, kdy PIN zaplatili. No. Byli Ševčíku, podloženi i možná nějakými aktivy. Štátnými aktivami, no, něco takového. No. Těším se na příště, děkuju, nashledanou. Já děkuju za pozvání a přeji vám všem dobrou noc a s optimismem do dalšího týdne, prosím, nenechme si to zkazit našimi přiblblými politiky. Z bezpečnostních důvodů vás prosím, zadejte si na stránce XTV úplně dole váš e-mail, vím, proč to říkám. A jestli máte čas a chuť, tak za chvilku začíná premiéra Za stranu a za lidi na rádiu Xaver. A pro tuto chvíli mám pro vás poslední dvě slova. Dobrou noc. Dobrou noc.